No tak tomu taky rozumím. No ale pořád jste mi neřekl, máte něco jako takovou vášeň, nebo pocítil jste to třeba aspoň na chvilku někdy, že vás to tak jako zvedlo z toho určitého vašeho klidu? No tak já se nechám jako takhle vytrhnout dobrým uměním třeba, jo. Například? To se pozná. No to je různý jako film, žánr, film, dokonce i kniha. V obraz taky, jo. Že u obrazu jako nefunguje ta moje metoda, kterou já posuzuji, jestli je to dobré umění nebo ne, to funguje nejlíp v kině a v divadle. Tak když zjistím po 5 minutách sezení v divadle, že mě bolí prdel, tak je jasno, že jsem neměl chodit. No, jako kdybych seděl před obrazem 5 minut, tak nevím, možná by mě odehnali jako domnění, že to chci poškodit. No ne, ale tak když vás to zaujme, tak to je některá, nebo to je jedna z těch věcí, co vás jaksi vytrhne, nebo zaujme. Já dokonce se tak jako dokážu rozparádit, že opravdu jsem dojat třeba. Jo. Jako ne, že bych někde křepčil, jako chraň pán Bůh, ale tak jako nechám se dojmout, že jo. Že si jako zasrzíte třeba. Proč se dojímat jenom nad sebou, když se člověk může dojímat nad jinými, že jo. A tak to je takový vrchol toho vašeho, jaksi vzepětí, že se dojmete? No tak. Nebo ne, já myslel, jestli se třeba rozproudíte, že fandíte něčemu, nebo vášnivě za něčím to jde? Ne. Já, jako jestli myslíte sport, jo, tak to sport ne. Nebo ženu třeba, ne. No tak pokud jde o sport, jo, tak tam se dokážu rozvášnit, protože vždycky, když hrozí, že by nějaká naše reprezentace se dostala jaksi někam v tom sportovním světě tak daleko, že by hrozilo nějaké světové vítězství a následné oslavy zdejší, tak to já potom fandím těm protivníkům. Jo. Prosím vás. Protože si říkám, že je pořád lepší, když oni čestně prohrajou, než zpočátku, než abych musel snášet jaksi to vlastenecké třeštění. Potom. Jo, takže no, to. Takže to já trošku tak podrývám, to se omlouvám. Čili vy nejste ten, kdo neskáče, není Čech. No, to právě jako, to já ani neskáču. Já jsem se právě chtěl zeptat, takhle pamatujete si někdy z života třeba, že jste poskočil nebo něco? Nebo přeskočil? No, takhle tak, to taky v tom tělocviku, že jo, oni si tam postavili 2 tyče a přesto dali 3. tyč a chtěli po nás, ať to přeskakujeme a já jsem se ptal, k čemu je to dobrý, že to jde obejít. Ano. No, tak jsem to obešel, potom jsem dostal 4 z tělocviku. A čili vaše poslední takovýhle fyzické aktivity byly na té základní škole? No, ještě něco na gymnáziu taky. Jo, taky zkusili. No a prosím vás, třeba vaše partnerka pro vás má v tomhle pochopení, vaše paní? No, já myslím, že jo. Jo? No. Někdy ženy chtěly, aby ten muž byl takový jako čilejší. To jste měl no štěstí. No tak možná by taky chtěla, ale holt, už si zvykla. No. Už si zvykla, myslíte? Neprobírali jste to nikdy? No tak já se bráním načínat toto téma. No. A na druhou stranu, tak co vy tak ženě jako náhradou poskytnete? Za to, že nejste zrovna ten sportovní typ. Předpokládám, tak, kutil? Jste tak, kutil? No, to moc ne. To moc ne. Občas tak jako prostě opracuji nějaký levně pořízený starý kus nábytku, jo, a udělám z toho noblesu. Jo. No, z toho já mám takovou radost, protože ono to potom vypadá drahý, jo. Aha. No. No ne, ale tak co myslíte, že tak ženě poskytnete náhradou za tu určitou? No tak já občas se třeba snažím tak jako utlumit tu lakotu. Jo, takže ona potom má ten rozlet. No. Má ten rozlet. Což je příklad třeba?
No to si zrovna nespomenu. No, ne, není to tak častý. Není to tak, ale že si třeba může koupit kabát, jo? Nebo co to? No. Kabát taky, jako jednou za... No. No ono, bohužel, tam jako nevím, jak jste orientován, ale v té dámské módě tam nějak cena nesouvisí s množstvím použitého materiálu. Nesouvisí. No, nesouvisí. Vás by uklidnilo, kdyby ten kabát měl 15 metrů třeba? Samotný. Že je dost flauše doma aspoň. Že by byl kabát s vlečkou. S vlečkou. A mohl jste si ho hodit jako deku přes nohy na dvorku. Tak už by se o tom dalo. To je dalo. Dobrý nápad. A vy si dopřáváte nějaký pohodlí sobě, nebo jste teda lakotný i k sobě? No tak zase takového lakotného pohodlí si dopřávám. No. Což vypadá jak? Takže pijete vodu a sedíte v trenkách na dvorku, nebo? No tak bych se nerozšoup nikdy. To já se oblékám v celku slušně. Byť... hadříky z druhé ruky tedy, ale přece jenom slušně. No a vodu taky ne, já totiž, já bych si dal i nějaký ten alkohol, jo? Ano. Prosím, to já si to neodpírám, ale bohužel právě na tom venkově, jak tam nic není, tak vždycky, když něco potřebujeme, třeba i ten alkohol, tak je třeba sednout za volant a dojet někam, kde něco je a tam odsaď to přivíst. Takže já jsem pořád připraven, hlavně kdyby kočkám došlo žrádlo, tak abych mohl dojet. A na kočkách nějak lpíte, jak je vidět? No samozřejmě. No. A kolik jich máte? No to je, no dvě máme takové, které bydlí s náma. Jo. Mm-hmm. Tak a jezdí s náma do Prahy, tak nemají to rády, blejou vždycky cestu. Cože? Zvracejí, blejou, jo. Oni napřed zvraceli a teď už i blejou. Jo. Jako v autíčku, když jeden. Samozřejmě. To bych se těšil na cestu. Já se vždycky těším. A teda oni zase se chovají docela slušně, že nám dávají najevo, že teda nerady cestujou. Takže my, když odjíždíme, tak všechno konáme tak, aby nebylo poznat, že se odjíždí. Ani se o tom nesmí mluvit. Takže my prostě balíme takhle někde v skrytu, aby kočky neviděli a ani vůbec jako se nebavíme o tom, že se někam pojede a tak. Ale stejně vše marno, protože oni v jistý okamžik se tak rozhlídnou a prostě vědí. Jo. No a šup. A běžej se někam schovat. No. Já vše pak musíte lovit, abyste... Potom následuje lov, jo, to je... Moje tělocvičná aktivita taková, takže lovím kočky, nebo je třeba je vyšťárat spoza nějakého nábytku, že jo? Tak, aby se nepoškodila ani kočka, ani nábytek. Mnohdy, a ani já bych se nepoškodil, protože to taky hrozí samozřejmě, takže je to, tak vlastně mám dramatický život, když si to tak uvědomím. No. Vy jste dělal přece glosy pro rádio nějakou dobu, o tom něco vím, to je poměrně řeholnická práce. Každý den, že jo? No každý všední den. Každý všední den, no. Že kdyby to bylo každý den, tak už tady nesedím. No ne, to chápu, ale každý všední den. To už bych byl na prkně. A jak na to vzpomínáte? Dávno. Podle mě to je velmi... No já jsem, jak mám tu špatnou paměť, jo, tak na tohle si vzpomínám opravdu velice zřetelně. Že já jsem to vydržel dělat strašně dlouho, co jsem si ani... nedokázal představit, a když jsem si potom uvědomil, jak dlouho jsem to vydržel, tak jsem byl na sebe i hrdej. Hrdej, ne, to chápu. No. No ale je to hrozně těžký, že oni to chtěli ráno, ne? Oni to chtěli ráno a hlavně já jsem si myslel, tak oni mi hodí téma, no, pak mi zavolají a já něco nablábolím. Jo.
Ale ono to takhle nešlo, protože jak jsem sice blábol po ránu, jako když má člověk blábolit, to je strašný, to já nedám dohromady podmět a přísudek. Že? Tak hold jsme to museli dělat tak, že já jsem si to musel napsat. Napsat, ano. Teď jako uhlídat tu krátkou glosu, to minuta a půl, jo? To je na mě dvě slova. Skoro. Jo, u vás je pravda, že no, když se ale vystříhají ty pauzy, tak tam může být víc pak slov. No jo, to já potom jsem si to už jako i nahrával doma, takhle měl jsem na to takový programek a vždycky, když jsem koukal, že už to má 2,5 minuty a prostě přes dvě to nelze, tak jsem se snažil to napřed jako tak složitě stříhat, jako sobě. Veškeré ty mruky a nádechy, to vypadalo všechno jako... Prostě nácvik na poslední vydechnutí, jo, to, co jsem si takhle vystřihl. No tak s tím jsem se napřed moždil, abych to teda nějak srazil. A potom jsem přišel na to, že tam je taková volba, že se to dá zrychlit strojově. Ano. Jenže to byla špatná volba. Ono to zvedne hlas. Protože ono to zvedalo hlas, takže já jsem tam tak popiskoval a to se mi nelíbilo. A pak jsem tam našel jinou volbu, která to dokázala zcuknout, aniž by ten hlas šel vzhůru, takže to potom jsem takhle jako podváděl a občas to vypadalo, že po ránu mluvím svižně. Jo. No, jo. No ale byste to dělal řadu let, ale pak jste to nechal. No skoro 4 roky, protože já už jsem v tom posledním tažení teda. Že to nelze jinak nazvat. Uh-huh. Už opravdu, když mi přišlo to téma, teď ta témata se opakovala neustále, zvláště ta politická, že protože ty politici nic novýho nevymysleli, to je furt dokola, jo, vy to pozorujete taky. Ano. Takže mít pořád nějaké poznámky ještě navrch, jako chtěli, aby to bylo trochu vtipný, že jo, což... při politických tématech už snad ani nejde. Jo? No tak byl jsem znaven a tak jsem vždycky trpěl celý den a tak se mi honilo hlavou, jestli teda přijde nějaký ten nápad. Jo? A já jsem to nakonec řešil takovým slepičím způsobem, jo? Že jsem si sedl a čekal jsem. Jo? Jako že to vysedím. Tak, že něco jako přijde. Ta slípka, čekal jsem, že mě osvítí Duch Svatý nebo něco jiného z hůry. No a občas prostě Duch Svatý stávkoval, že jo. Tak hold mi nezbylo, než jak si napsat glosu bez nápadu. Bez nápadu. A jak to vám je se dávali, ještě těžší. Jak vám se dávaly ty témata? No, oni na tom nejmenovaném rádiu. Ne, ale že vám zavolali? Oni mi zavolali to nebylo téma jenom pro mě, to bylo téma i pro posluchače, i takže posluchače. Ty potom taky. A ráno vám to zavolali? Den předem. Den předem. Jako. Tak já znal. Tak odpoledne. Jako, já měl to, že to volali ráno. To je strašné. A já jsem se pak probudil s horkým sluchátkem pod peřinou někde a vůbec jsem nevěděl, co mi volali. A bylo tak asi 15 minut do té doby, kdy jsem tam měl volat už tu glosu. Ale je pravda, to se nezná, že to jsou galeje. To, je to, je to hrozný, no. A ještě minuta strašný. Nebo 11 jsem měl, to zase bylo psaný, že chtěli... 11 řádků. 11 řádků, no to jsou jste jako tělocvična. No ale vy jste dělal pořád o knihách v České televizi, že jo? Taky. No to bylo docela příjemný, protože tam bylo mým úkolem vybrat každý týden nebo potom ob týden, protože jsme se střídali s Pavlem Kosatíkem taky, vybrat z toho, té, co vyšlo. Té laviny nově vydaných knih asi 12 titulů a něco o nich napsat, nějakou drobnou anotaci a potom taky jako zhrastit pár těch mluvících hlav, který tam budou povídat o vybraných knihách. A to jste přečet tolik knih za týden? No a to já právě, jak jsem odpovědnej, tak jsem si říkal, no nemůžu blábolit o knize, kterou jsem ani neotevřel, byť jaksi experti na knižní propagaci vždycky tvrdili, že nejlíp se propaguje kniha, kterou člověk nezná, protože není ničím svazová. Jo, jo, není.
jako znalostí toho obsahu, ale jaksi takovou odvahu já jsem nikdy neměl. Takže jsem se snažil vždycky si to načíst, ale já čtu ještě pomalej, než mluvím. Vy čtete ještě pomalej, než mluvíte? Takže to bylo takový jako časově náročný a nezvládl jsem všech těch 12 knih přečíst, tak já jsem jenom načítal takhle. Tak kdybych měl nějakou paměť a pamatoval si, co v nich bylo, tak já bych tenkrát byl jaksi předním odborníkem na začátky nově vydaných knih v českém jazyce. No. A je něco, pane Šmoldasi, co děláte rychle? No, myslím, že ne. No. Nebo zatím jste si nevšim. Zatím se, já myslím, že jako kvaltovat se moc nemá. Ne, ale jestli třeba někdy to je třeba vaříte? Občas jo, no. Někdy a pak to taky není mžikem, že jo. Ne, to ne, ale že někdy to bývá v úplně nečekaný oblasti, kdy ten člověk, který je takový pomalejší, tak tam je pak rychlej. A v obráceně, tak mi napadlo. Ne, tak já se věnuju takovým těm jako dlouhodobým procesům při vaření, že jo, jako je pečení a dušení. Jo, vy děláte rovnou ten druh vaření, kde je potřeba čas. Samozřejmě. A to tak uzraje. No, až to uzraje. A třeba tak spočnete si sami. A ještě by si měli divážili, že jo, že se vrátila jako rodina. Takže já k tomuhle mám antipatii od dětství. Ale já zase jsem jako těm lidem ze štábu říkala, protože je fakt, že potom už přišla chvíle, kdy se pisovali petici členové štábu, kdy jo. Mi do té petice napsali, že odmítají točit díl jak 12 hodin, no což chápu. Jsem se snažila dodržet vzhledem k extrémním podmínkám. No. Tak já jsem jim tu petici podepsala a vrátila a říkala jsem, že s tím jako naprosto souhlasím. Ano, že já taky nechci. Ale zase z druhé strany jsem jim říkala, hele chlapi, jako jo, já jsem tady s váma celou noc, taky jsem jak eskimák, taky no ne, to jedu. Ale vy si to režimujete, to je váš příběh, ale vaše kdy posedlost. Ale jindy to zažijete, být celou noc na sněhu v -17 stupních. No, já jsem to zažil tolikrát, že už nikdy víc teda. A teď jste říkal, že ne? Ne, já jsem to zažil mockrát, jako no bodejť, jako mladší jsem hrál furt v takových nešťastných filmech. Já už jsem sledoval jenom, jestli to zimní nebo letní film. A zase ono letní v uniformě vojenský je stejná katastrofa jako zimní, že jo? To zase vám pořád vedro. No, to no, jo, no. Ale on ten režisér je v jiném rozpoložení, on to sděluje, to je to jeho, že jo? Já znám ten režisér, říkal jsem se rozešel s Blankou, rád bych to vyjádřil, je to celý v Tatrách v noci. Mm-hmm. Já si říkám, a protože ty se rozešel s Blankou, tak já budu lítat v Tatrách v noci, ale si to s Blankou vyřešte spolu dál, rozumíte? Ten režisér je jinde, čili ono musíte mít pochopení, že ty herci, to je křehký zboží. Mě říkal pomocný režisér na tom natáčení dobrý vtip, že každý režisér točí svůj film, jako kdyby byl jeho první. A všichni členové ve štábu doufají, že to je jeho poslední. Poslední, no něco na tom je. No ale u vás je to teda druhej? Druhej. No. Druhej. A doufám, že nebude poslední. No ne, ale na jednu stranu já obdivuju to, že tolik lidí sežene peníze na filmy. On se teda film taky zlevnil trošku, no. Technologicky. No jako tak právě, taková, že tam není ten... taková úspora, ona to ve výsledku není. Ono to tak vypadá. No ne, že tam není třeba ten komfort pro herce. No, tak to nebyl asi nikdy, ale že? No tak buď bude, anebo nebudou herci. Oni vymřou nebo utečou do těch zemí, kde bude komfort. My jsme jim tam dali aspoň židličky. No to jste zlatý, ale... Měli zázemíčko, že my už jsme nemuseli měli... stát, jak v Rusku vězni někde v kamenolomu, ano, ale... Ano. Měli tam svoje židličky, tam si vždycky mohli posedět, pokecat, měli tam catering a my jsme vedle tvořili. No a měla jste nějaký problém teda s tím vaším režijním vedením, který je tak detailní? Ne. Neměla, všichni vás poslouchali, vyhověli vám. To jo. Já si zase myslím, že oni když jakoby vidí všichni, že já vím, co chci, ano, to je tak pravda. Se samozřejmě jakoby snaží ty věci jako pomoct. Ne, herec má v sobě takový, já hlavně jí to splním, ať mám vodní pokoj. Přesně, přesně. No. Ale jestli se nestalo, že jste narazila třeba na ty schopnosti toho herce, že on to třeba není schopný tak, jak vy chcete? Ne, to naštěstí ne. Ne. Já mám čuch už při výběru herců. Mně přijde herec, já ho vidím a vím, jestli je to on nebo není. Jo. No, ale musím se s ním vidět osobně. Jo, ne na fotce. No. Ne. Musím se s ním setkat, chvilku si povídat a potom vím, no. Takže já mám spíš problém v tom, že oni potom jenom přesně naplňují tu moji představu. A třeba dvakrát, třikrát za film se mi stane, že jí předčí. A to je teda pro mě největší vrchol. Jo. No, to se mi vždycky chce i brečet, že si říkám, to máte jak pan Šmoldas tady.
Že vás to dojme, jo? Mě to dojme, já si říkám, je to ještě lepší. No a vy teda, jak si váš životní koncept je, že budete jenom režírovat filmy, nebo chcete ještě něco jiného? Ten film to nejde dělat každou chvíli, ne? No to nejde, ale je fakt, že mezi já jsem to... třeba dělat jiný filmy? Krátký filmy? To asi ani ne. Já jsem vlastně od malička jako k tomu filmu nějak tíhla, že jsem celý dětství prožila na natáčení, že jsem hrála. Mm-hmm. Tam jsem si říkala, že teda radši budu režisér. Jste hrála, že jo? Hrála, no, no je to má. Tak víte, jaký to je? No právě proto jsem chtěla být režisér. No to je pravda, to, no, na tom natáčení. Protože to mě právě jako taky nebavilo, že jsem byla v nějakých letních šatičkách a byla mi hrozná zima. No. Já jsem říkala, budu režisér, ty jsou tam furt za tím monitorem zachumlaný, je fajn. No. No, takže. To byla taková přirozená cesta, já jsem si řekla, že budu režisér a... A filmové, nebo chcete dělat i divadlo? No tak to divadlo si říkám, že by mě možná taky bavilo, protože bych tam zase neměla takový ty opruzy s celou tou technikou a s tím štábem, no, jo, že bych no, se mohla věnovat jenom těm hercům, což mě vlastně baví. To, ta smutná historka je, že když jsme byli jednou v Brně, jsme tam pracovali a šel jsem ráno se šéfem do práce a pán tam venčil psa a já jsem zaštěkal, jsem to zkoušel, že jo, a no ten okamžitě skočil po mým šéfovi a zakousil mu do lejtka. Jo, čili se to osvědčilo. Osvědčilo se to, ovšem neměl jsem prémie, že jo. No to bude. Ale počkejte, já tady mám nějaký zvířata, protože se mi taky nebavilo, tak bychom si zkusili některý ještě z těch zvířat, ale jinak třeba tady. Ježka, umíte ježka? Bez... To, ten funí, ten jenom funí, to je jaký. Jo, to nevíte, prostě když se tam... A jak vy víte, že takhle funí? No, protože jsme měli na zahradě u babičky a když tam leze a sbírá a leze listím, tak takhle funí. Jo, no a třeba byl nějaký nemocný. Myslíte, jako když špajdál nebo tak? Ne, tenhle ten, a to je jedno, tak tohle dobře. Tohle neznám. Teda, to, tohle máme z krku ježka, tak si dáme další. Hele. Víte, co to je? Pštros. Bohužel, no. Nemáte tam nějaký zvíře domácí jiný? Ne, dáme si tak dobře, ale pštros nevíte, co dělá. On zdrhá, takže on nedělá. Já vím, že prostě je to tý. Tak si dáme další. Co tam máme? Myš. To vím, co dělá, když jede tenhle zvuk, to má stejně, jako když to jim já. Ten piškot. Ale myši mají takový, oni šustějí tím pohybem, ale zvuk asi nedělají, ne? No, zvuk ne asi moc, protože oni, když pak se zaklapnou do té pasti... A když jich chytne kočka, tak dělá zvuk. To křupne, že jo? Ne, neřív, kňučí ta myš. Vážně? No, tak píská. Já jsem se snažil u toho nebyt, protože já jako zabíjení nemám rád. No tak kočka myš, ale... Jako říct tý kočce nevraždí, jako nebo... Je divný, ale ona si s ní tak hraje ještě, že jo? A ta myš piští. No a co tam máme ještě? To je taková výběrová sada. A tohle je havran, ne? Havran. No, takže v té přírodě, když teda člověk chodí, tak to pochytí spíš, než tyhle ty hraboše. Jo. Takže havran, ten prostě, když se rozletí a je opravdu takový napružený, tak to je takový to... Pozor! Ale vy jste i výrazově silnej. Já jsem takhle silnýho havrana neviděl. To je proti vám brabec tohle. Můžu dostat na pík. To je. Takovýhle havrana, ale ve mně úplně hrklo. Jsem vás vydával, že se tady nalýval lepší věci. Jak kdy? Říkali tady v zákulisí, že... Jak kdy? No a když dáte zvířátka, tak alkohol nemůžeme. Tak. No a... Když je to normální, jako tak havrán, to nám stačí, tak tyhle. To udělá taky to. Jo? Že proto jste se chtěl napít. Ne, ale mě vyschlo trochu. Ne, ale že na ten zvuk je to lepší. No na ten zvuk to ano je, protože když se dělají zvířátka, tak jako je to náročný. No a takže vy domácí zvířata, to je vlastně váš obor. No, ono domácí zvířata, ano. Menší zvířata, které se pohybovaly u babičky na dvoře. No. A tak no tak dále, to pojďme, tak... pojďme to projít, pane Říba, mě to zaujalo. Že chlíp, že jo, od těch velkých k malým, nebo od malých k velkým. Jak chcete, jak se vám to líp jede? Takže já bych začal třeba nejmenší, co je žába. Pojďme žábu, měli jste žábu u babičky? No, měli, samozřejmě, protože tam byly tuňky, protože většinou býval hnu ještě. A vy jste měli nějakou mluvnou žábu? Nebo jenom kvákavou? Jako? To byla mluvná, hodně mluvná žába. To si rádi poslechneme. Tak, a ta dělala.
dělala žába? Tohle u nás dělá kukačka. Kukačka to dělá dvakrát. Jo, kukačka dělá. No, a teď no, tu žábu? Žába ta to dělá jenom. Ale pak jsme tam... No ne, zkuste tu žábu teď. Žábu. A kukačku? No tak. To vypadá, že vám kuká žába. Se tam prostě domluvím. Jak vidím, já jsem je k sobě jak nikdy nedával, ale opravdu to zní no. podobně, takže pravděpodobně se měli domluvit. No ne, to se tohle vozaček jako. Neví, kam má koukat, jako. No, takže, tak dobrý, takže abych je rozlišil, takže tu žábu jsem řekl, že teda budu tu žábu, prostě, kterou jsme tam skutečně měli a ta štvala lidi v okolí, protože ta byla taky trochu hlučná. Nevadí vám to teda, že budu ne, zase... Ne, trochu... já to miluju, no. No to je šíle. No to je obdivuhodný, i jak vy to děláte, to je jako i vizuální zážitek. Já tu žábu úplně nenáviděl. Jste říkal, že ji okolí nemělo rádo, a se nedivím. Byla velká žába, no, se dělala na prameni a prostě... No jako ona si takhle ještě... S tím horymírem si... Dělala drze, že... To byla zvláštní vesnice, takže tam si asi jo. pohráli se Šemíkem. Jo. No a ten Šemík právě to je, to víte, kde byl Šemík, že jo? Kam si to sedal? Neumětelům, myslíte? Tak. Vy mě tady začínáte zkoušet. Tak, jenom vy si to víte z dějin. Tak, takže od těch malých, takže pak se tam plácala taková ta, co plave po vodě, takový tak. Ale vy máte hrozný dar vypadat ten moment, jak to zvíře. Ale to je ohromný dar. Ale ty brka už mě vypadaly trochu, takže... Ne, ale dobrý, výborný. Vy se strašně proměníte jako k tomu zvířeti. To ty vaše děti musí být šťastný úplně. Děti... Nebo vnoučata. Děti taky. Už se spíš stydějí, protože říkají, tati, nedělej to, prosím tě. Neudějí nás zase o studu. Takhle, v metru bych to taky nechtěl, abyste to vybavili, ale... Já to dělám ve vlaku. Ve vlaku, jo, takhle. Třeba ve vlaku, v metru to je blbý, protože tam... Je blbá nálada no, celkově, jako, jo. Hlavně se snažím metrem moc nejezdit. Je to přece jenom klaustrofobie, je trochu... Jo, no, takže, ale ve vlaku se rozpoutáte, ve vlaku jo. to, jako to dělám a... Takže ve vlaku... A pak už jedete sám asi, ne, ve vagóně. Ne, většinou ke mně přiběhnou děti malí. No. šťastný děti. Že jedou se za logickou. A začínají na mě takový ty zálny. A udělej nám rybu. No to je jasný. Jo, takže jako já říkám, no, tak musíme do vody a pak to ti předvedu. No, ve vodě. Tak. No tak počkejte, aby jsme nepřišli o další. Tak to jsme měli tady. Na dvorku, takže jsme přišli třeba z toho, z té louže, žába, že jo, a tohleto. No. No a na dvorku, že jo, tak kočku už jsme dělali. No a ten pes, kterýho jsem tady dělal, tak těch tam běhalo třeba víc, že jo, tak no. prostě to bylo, se začali rvát, tak to ten byl kousnutej, že jo, ano. tak to prostě ho to začalo tam prostě bolet. No, takže takhle se... No třeba pak tam byla kráva taky. Ještě jsme se nedostali přes ty nižší. Tak přes ty nižší. Takže pak byl chlívek. Chlívek. No, chlívek. Koza, ovce, no, jo. koza. A koza prostě, to, ta byla větší, že jo, prostě... No, vy zase mít takový kozí výraz. To jsem úplně, jsem byl dojatej. Jsem rád, že nemám kozí nohy. No, ale úplně, opravdu, má takový dar se tak přizpůsobit vizuál. No. A ovečky většinou byly venku, že jo? No a ty králíci, ovšem králíka dělat nemůžu, protože v tom jste byl jedinečný vy. Jo, to je pravda. Ty uši, prostě to byla nejlepší role, kterou jste měl. No a to prasátko tam bylo, že jo. Se rochnilo, jo, tam. Vždycky se vedlo hlavu. No a... Ale to je právě to, že jste jako tomu dal tu péči vizuální, to se vám teď vyplácí, protože vy to zvíře napodobíte komplexně. No... Ovšem, to je to, že když teďka dělám, teda to bylo první, co jsem dělal vlastně jakoby veřejně večerníčka z šaflíka špagetku, kam mě dostal zvukař spolužák a to bylo ještě tak, že když jsme byli trochu už unavený, večer jsme se rozcházeli, že jo, po x letech, když jsme se sešli,
tak jsem udělal tu vránu takovou tu hodně, co byla slyšet. No, jo, tadyhle tu, jak jste dělal, no, no, si zopakujeme jenom tak. Tu, no a dejte ještě. Tohle na telefonní zvonění a dělání. Opravdu, zvukař, jak dělal, říkal, Jirko, to je dobrý, to by se nám mohlo hodit někdy. No to určitě. Já jsem na to zapomněl za půl roku, říkal, hele, teďka dělám štafíka, špagetku, dělám tam zvuk a ty jako vozeti produkční a že bys to mohl dělat. Mm-hmm. A já jsem říkal, a kdo to dělá? On říkal, přede mnou. On říkal, no Strýček Jirlička. Jirlička, no. No, takže jsem se dostal vlastně... No, jako nástupce, že na tu no parketu. No ale ta mimika moje tam tu neprosadím, to že tam neprosadím. Tam se můžu plazit po zemi. Pozor, ale Strýček Jirlička se pamatuju, že řekl, já dělal, já nevím, krtka nebo něco, kachnu. A protože ta produkce byla hodná, když jsem odcházel, tak jsem jim ještě udělal, který ubí auto. Jako on udělal ještě auto k tomu klidně. To udělal. No, jako bonus. No. Ale to je jedno.